se skakují přímo před váma, na rozdíl od pilotů, kterým pořád těsní motor během jejich vystoupení, takže těm výsadkářům můžete krásně poděkovat třeba tím, že jim zatleskáte za to, co nám tady předvádějí. Ta naprosto perfektní přistání, už se blíží zase další, vám si to ještě užívají nahoře. Přece jenom, když se ten vítr na chviličku uklidní, tak možná nějaká ta termika je, takže parašutisti využívají toho, že se zmenší klesavost padáku, která je někdy 3,5-4 metry za sekundu těsně nad zemí. Čili přistávají sice jako do peřinky, ale ta rychlost, já bych tak padat, přiznám se, bez padáku. Opravdu. Tak, poslední. Dneska skáčou na lehko, ale jinak, když cvičí, tak pochopitelně mají s sebou další desítky kilogramů výzbroje a výstroje, čili to přistání je ještě o něco náročnější. Přitáhnou řidičky a je to do